Tak, dneska opět bez sluchátek. Ty vole, teď já o tom nic nevím. Do p***le. Tak nic. Ahoj. 20 minutes later. Tak, právě jsem se o tom něco dozvěděl, doufám, že podám správné info, budu koukat tamhle doprava, protože jak říkám, vy o tom opravdu veliký prdlejs. Chtěl bych vás všechny srdečně pozvat na akci, jsem řekl, že je mít nebudu, proč mám zase na hlavě. Chtěl bych vás všechny pozvat 2. září do Zetka, pokud nevíte, kde je Zetko, tak no... Já vám to asi moc nevysvětlím, tak se podívejte do popisku, nebo si to vygooglujte. Myslím si, že velká většina z vás ví, co je Zetko, ví, kde to je, ví, co se tam dělá, děje. Už tam byla jedna taková akce, já jsem tam teda nebyla, tak když jsem se dozvěděl o tom, že tam bude teďka nějaká další, nějaká ještě větší, že tam budou skoro všichni youtubeři, tak jsem si řekl, že proč bych tam sakra chyběl, přece tam nebudu chybět, takže i já tam přijedu. Nevím na 100%, jestli se mnou pojede i Petkol, ale určitě by zájem měl, takže možná pojedeme spolu. Bude to teda od 7:30 do 7:30 a veškeré informace najdeš dole v popisku, je tam odkaz na facebookový event, takže se tam nezapomeň kouknout. A z mojí velmi, velmi rychlý pozvánky to bude asi všechno, jenom jsem vás chtěl informovat o tom, že tam budu, protože někteří z vás o tom víte, už vlastně takový týden mi o tom chodí zprávy, jestli tam budu a takhle, tak jsem si řekl, že vám o tom natočím pozvánku celou, abych vás takhle informoval všechny. Rozhodně mi teďka na anketu tady napište, jestli tam budete. Buď tam budete, nebudete, nebo ještě nejste rozhodnutý, každopádně máte na to ještě nějakých těch 10 dní nebo kolik, že jo? Já vůbec nevím, ani se neptejte, kdy tohle video točím. Já vám teda děkuju, že jste ho dokoukali, uvidíme se v Zetku, mějte se krásně, nazdar.